Vážení diváci, vítám vás u dalšího dílu pořadu Konceptuálně, který běží živě tady na Svobodné televizi. Dnes začínáme o hodinu později, normálně začínáme už v 7, ale dneska z důvodu časových možností hosta jsme to posunuli až na 8 hodinu. Doufám, že jste se o to více těšili. Jako obvykle nějaké organizační záležitosti, pokud to sledujete živě, tak můžete psát do chatu dotazy na mě a pak i zejména na hosta. A pokud budou smysluplné, tak já je přečtu a pak na ně tady odpovíme. No a samozřejmě rozesílejte odkaz na toto vysílání i vašim přátelům, vašim známým, ať máme co největší dosah. YouTube nám tady cíleně blokuje ten dosah, takže to musíme čelit. A i když to sledujete ze záznamu, tak prosím rozešlete i odkaz toho záznamu, protože si myslím, že ty informace, které dnes tady zazní, budou velice důležité a myslím si, že je vhodné, aby o těchto informacích vědělo co nejvíce lidí. Pokud žijete na Moravě nebo ve východních Čechách, tak vás v dalších dnech asi čeká velice smutná situace, velká katastrofální povodeň se blíží, takže se na to dobře připravte a nepodceňte to a přeji vám všem pevné nervy. Co je ovšem vidět o něco méně, ale co je ještě důležitější a ničivější, je ta záplava těch šíleností, které se na nás chystají z Evropské unie a obecně z toho nadnárodního řízení, ať už je to Green Deal a to klimatické šílenství, ať už je to LGBT ideologie, trans ideologie, podpora masové migrace z cizích kultur. A abychom mohli čelit záplavě těchto šíleností, tak je nutné rozumět těm procesům, které probíhají v té globální politice, vědět, jaké principy jsou uplatňovány v řízení složitých sociálních systémů. No a k tomu, abyste to věděli, abyste měli tyto informace a tuto metodologii, slouží náš pořad Konceptuálně. No a střídá se tu několik zajímavých hostů, každý z nich to vidí ze svého úhlu pohledu, abyste to měli pestré. No a dnes tady přivítám hosta, kterého jste tu zatím ještě neviděli, ale je to host, myslím si, že velice fundovaný, který si myslím, že opravdu má co říci. A já už ho tady pomalu zvu do vysílání a jak asi již víte z titulku, tak dnešním hostem je Antonín Vaudiš. Tondo, vítám tě v živém vysílání. Honzo, děkuji tobě i Petrovi za pozvání, zdravím všechny diváky. Tondo si poměrně známý, ale přesto, pokud by ti někdo neznal, si tady poprvé, můžeš nám na úvod něco povědět o sobě, kdo jsi, co děláš a jak ses vůbec dostal k tématu té globální politiky a k těmto konceptuálním věcem? Já nejsem úplně čitelný, nejsem úplně přehledný. Každopádně ten můj příběh začal tím, že pocházím z vyloženě systémové rodiny. A to 11. září 2001, já to nepochopil. Mně bylo kolik nějakých 27 let. A já jsem první rok o tom, co se to stalo, byl přesvědčený, že teď je nutné vést válku západu proti muslimům, že muslimové a jejich náboženství prostě jsou zlo a bude zapotřebí je vyhladit všechny, protože určitě jsou to všichni nebezpeční fanatici. Doporučuji každému, kdo by to takhle měl nastavené v hlavě, a zavítat někam, kde muslimové žijí, jako je například Istanbul v Turecku, jako je Tunis, Maroko, nemusíme je milovat, nemusíme je obdivovat, ale jsou to lidé jako my, my něčemu věříme, oni něčemu věří, my už tu nemáme žádný náboženství, oni tam furt ještě mají to svoje a tak dále. Ten můj obrat nastal zvláštním způsobem od srpna 1999,
se děly velice podivné teroristické útoky na ruském území, které měly za úkol obrátit ruskou veřejnost do odporu proti Čečencům, protože Čečenci ovládli teroristickou činností obchod s automobily, úplně ho převzali prostě v Moskvě, v Petrohradě, a ruské bezpečnostní struktury byly proti nim bezmocné. Takže s nástupem Vladimíra Putina přišlo rozhodnutí tu probíhající a prohrávanou válku v Čečně zvrátit. Ale ta podpora veřejnosti byla nezbytná. Rusové se tam uchýlili k falešné vlajce a o tom se nepíše, nemluví, jo? Protože odsud vede přímo pozornost k americkým falešným vlajkám, takže proto se nemůže psát ani o těch ruských. Jo? Ale mě to pak jeden večer došlo, že to 11. září 2001 byla pro změnu americká falešná vlajka po tom útoku pro okolnosti 1. září 2004 v Beslanu. Jo? Takže já jsem měl asi 3 roky zpoždění, než se mi v hlavě ty drátky spojily. No a od té doby to zjištění, že tu proběhl tak kolosální podvod na veřejnosti, tohle zjištění ve mně spustilo hledání, pátrání, jestli těch podvodů náhodou není víc. A oni začali vyskakovat prostě. Operace Gladio v 80. letech v západní Evropě, která měla také posílit bezpečnostní struktury v odporu vůči domnělému terorismu radikální levice na západě, kde zatím ve skutečnosti stály tajné služby. Útok v Bologni byl tím nejznámějším. A odsud už vedla cesta k pochopení toho, že toho, co je veřejnosti předkládáno, ale se skutečností se to nepotkává, je vlastně mnoho. A protože jsem se za těch 20 let toho, co jsem sledoval celé to dění a všechny ty pro a proti a agitoval a psal a všechno možný dělal, prostě demonstrace a Václaváky. Já se za těch 20 let trochu uklidnil, protože jsem si přiznal, že od toho 11. září 2001 jsme nezaznamenali úspěch. Lidé, kteří jsme se o cokoliv snažili. Právě naopak, dokumenty jsou z internetu masově mazány, rozhovory, fotografie, svědectví, zejména po nástupu umělé inteligence se ten internet rychle vyčistil. Jo? A já si teď říkám, že tohle jsem si už vyzkoušel, ale že dalších 20 let už nepotřebuju postupovat stejným způsobem. Spíš se snažím to celé pochopit ještě ve větší šíři, protože nějakým způsobem to souvisí s lidskou přirozeností, ale i s uspořádáním světa, které je tady takhle nastavené pravděpodobně už ne stovky, ale tisíce let. Tak se omlouvám za dlouhý úvod. To vůbec nevadí, Tondo. Já si myslím, že je dobře, že lidé vědí, jakým způsobem se dostal vůbec k těmto názorům a k těmto oblastem. Zmínil se tady 11. září, dneska je výročí 11. září, tedy já říkám toho dne, kdy 2 letadla narazila do 3 domů a 4 z nich spadly.
Což je takové docela příznačné, že média toto vydávají za něco normálního, ale co bych tady vypíchnul a co taky souvisí s tím nadnárodním řízením je to, že právě ten systém to využil k masivnímu omezování občanských svobod, kdy právě stejně jako Hitler tehdy přišel s tím dekretem o požáru Říšského sněmu, který masově omezil občanské svobody Němců a to uspíšilo jeho nástup k moci. No tak stejně tak v USA byl pak schválen takzvaný Patriot Act, který také masově omezil občanské svobody, zavedl takovéto šmírování, odposlouchávání všeho a všech. Tak to je další takový princip, který tady se znova v té historii opakuje a který je nutné znát. A mluvil jsi tady správně o tom islámu, kdy na jednu stranu, já si myslím, že je opravdu nepřijatelné tady to, o co se snaží třeba Evropská unie, tady masově přijímat muslimy a podobné tady do Evropy. Nicméně to, co tehdy dělali hlavně USA ve světě, kdy podnikali různé intervence do těch islámských států a no, bylo to hlavně taky kvůli tomu, že tyto státy často stojí na bohatých ložiscích ropy, o to taky hodně šlo, ale i třeba v Afghánistánu nebo v dalších státech se ukázalo, že šťourat se ve vosím hnízdě třeba 20 let nevede k ničemu dobrému a že celkově to přineslo víc škody než užitku, rozhodně i nám, protože právě kvůli těmto intervencím, tak právě se rozmohla ta přistěhovalecká vlna do Evropy. Každopádně my tady z různých úhlů pohledu vidíme takovéto nadnárodní řízení, takovou tu, jak se říká, pyramidu moci. Ty si před vysíláním říkal, že máš takovou svoji představu o tom, jak ta pyramida moci vlastně vypadá, jak to řízení probíhá. Můžeš nám o tom něco říct více podrobně? Můžu. Bude to zvláštní, pro mám potřebu se posluchačům předem omlouvat za to, co jim budu říkat, ale ta skutečnost, že má práce úzce souvisí s vesmírem, mě otevřela ve vnímání toho, co ve vesmíru probíhá. Že vesmír je zabydlen mohutně těch různých civilizací, kterých existuje kromě nás lidí, je něco kolem 400 tisíc prostě, jo, že jako je bezpočet etnik na naší planetě, tak ve vesmíru je bezpočet, jak to říct, prostě národů, skupin, jo, a tím pádem ta vesmírná populace je taky vystavená, řekněme, vlivovým operacím. Druhá světová válka byla určitým odrazem těchto vlivových operací, kdy jedna mimozemská skupina v podstatě šla proti druhé. To, že nacisté byli také řízeni okultními skupinami, které byly ale napíchlé zase na, my říkáme Bůh ví co, ale mezi tím prostě jako víme co, jo. My víme, že to dědictví nacismu zdědili Američané, nejenom tou operací Paperclip, kdy těch 2000 vědců přešlo prostě do nejenom vědy, ale i do státních struktur. Prostě je to tak, že naše planeta je v určitém dlouhodobém mocenském úchopu sil, které se nedají pojmenovat jako světlé. Na stranu druhou tenhle příběh není dosud rozhodnut. To, co se říká, že naše planeta je základnou jak tmavých, tak světlých sil, pokládám za realistické. A problém je v tom, že to masové zpracování veřejnosti, ta obludná síť manipulace a jemných lží, které ale ve finále vytvářejí tohle neskutečné panoptikum,
že to není náhoda, je to řízeno. Nejenom těmi, kterým to vyhovuje v rámci tady pozemských struktur, ale zejména těmi, kteří v rámci prostě toho širšího vesmíru potřebují, aby Země zůstala v tomhle stavu, ve kterém je, kdy lidé jsou víceméně bezmocní, v určitém stavu nezájmu, apatie, ignorance. Rodí se, umírají a mezi tím svojí prací vytvářejí nějaké prostě hodnoty a zdroje, které ale mizí kdesi v nedohlednu. Jo? Tak tohle moje poznání není úplně radostné, ale jak říkají Poláci, že ještě Polska nie zginęła, tak i pro mě je zajímavý ten v podstatě heroický zápas nás jakožto lidstva o poznání věcí, o pojmenování problémů, čelit větším, čelit silnějším. Je to něco, co mě dává smysl. A sice jsem se za těch 20 let už tím vším trochu unavil, ale když můžu, pomůžu. No tak ono je pravda, že je to trošku unavující i sledovat tu globální politiku, vidět, jako jaké procesy tam probíhají, jací všichni šílenci tam jsou a mají docela si myslím, že velký vliv na naše životy. Krásně je to vidět třeba na takovém Klausi Schwabovi ze Světového ekonomického fóra a ty jeho šílené vize typu Great Resetu, to jak máme tady bydlet v těch takzvaně 15-minutových městech, což není nic jiného než koncentrák a jíst tady šváby a cvrčky a červy a nevím co všechno ještě. No a ono se to zdá, že nějaký pomatený staří říká něco takového, jenomže právě EU si vzala tu politiku Světového ekonomického fóra a právě tenhle ten Great Reset, ten velký reset, tak si vzala za svoji oficiální ideologii a právě skrz EU tohleto všechno jde. Ty si to vzal hodně jako teďka ze široka i z takových těch vesmírných hledisek. Když se podíváme trochu blíž k nám, jak vlastně vidíš tu situaci třeba ohledně Evropské unie, ohledně tohohle nadnárodního řízení? Předpokládám, že to taky sleduješ. Jaký na tohle máš názor a jak to vidíš třeba do budoucna? Víš ty co? Na jednu stranu to, co popisuješ velice tvrdými slovy, má svůj důvod. Jo, to tvrdé pojmenování se ta slouží. Na jednu stranu. Na stranu druhou mám často pocit, že my nevíme všechno a že jakkoliv Klaus Schwab a jeho agenda nepodporují život, když to řeknu takhle. Jo? Tak pro mě bylo velký podnět k přemýšlení, když jsem zjistil, že už někdy v 70. 80. letech se objevil dokument jménem Alternativa 3, který požadoval realizaci jeden ze tří scénářů, buď aby lidstvo opustilo planetu, prostě vydalo se někam do vesmíru, nebo aby se zahrabalo pod zem, vybudování prostě podzemních měst, a nebo do třetice, aby masivně omezilo používání fosilních paliv. A já neznám ten důvod, jo, co je k tomu vedlo. Ten pocit, že někdo ví něco, co my nevíme, ale ve mně přetrvává. Obecně bych to popsal tak, že je tu velká snaha, aby lidí na planetě bylo méně.
A pokládám za velmi pravděpodobné, že ta snaha bude úspěšná. V jak dalekém časovém horizontu, dejme tomu 120 let, je možné, že se jim doopravdy podaří přesvědčit lidi, že by se dětí nemělo rodit to tolik a co já vím prostě, že tomu lidé podlehnou, protože no, už teď to pozorujeme kolem sebe. Jo, snížila se porodnost a v naší zemi o nějakých 10% o porovnání se situací před několika lety. A jsem schopen i říct, že ale jestli tady bude lidí žít prostě 10 miliard, 5 miliard, 1 miliarda, ono hodně záleží na té kvalitě vědomí, na kvalitě vztahů a na etickém kodexu. No. A tohle je nějaké dějství, kterému prostě přihlížím, aniž bych s tím mohl něco nějak dělat, protože na to jsme malí páni, jo, i tohle vysílání je takové jakoby zvláštní pokus o cosi, jo. A mně osobně vadí nejvíc to, že nejsou karty vyložené na stole. To, že ta komunikace je tak daleko sáhle manipulativní. Jo? Já věřím lidem, věřím lidstvu, věřím tomu, že jsme schopni vést inteligentní rozpravu jako lidstvo, klidně i národy mezi sebou a kontinenty a tak dále. Jo? Nicméně ta druhá strana se pravděpodobně domnívá, že jsme jednoduchá zvěř, řízená prostě emocemi, strachem. A proto k takové komunikaci nejsme puštěni a místo toho jsme zasypáváni s tisícem zpráv, které jsou od někud někam, které jsou samoučelné, které nás soustředí jenom na nejbližší horizont toho, co se stalo včera a toho, co se stane zítra. A v takovém mentálním nebo intelektuálním klimatu je těžké zvedat nějaké seriózní otázky. Ono je pravda, že je to občas těžké, když třeba vyjdu s takovýmito konceptuálními tématy mezi obyčejné lidi, tak ti mě pošlou někam nebo moc neposlouchají, ale ono je to taky dané tím, že lidi mají své každodenní starosti. Já tady často říkám, že spousta lidí musí pracovat třeba 12 hodin denně, aby uživili rodinu a udrželi exekutorské mafie za dveřmi. A když přijdou z té práce po těch 12 hodinách, tak sebou fláknou na gauč a už nemají sílu ani vstřebávat takovéto informace. Jenomže právě kvůli tomu se to tady zacykluje, protože kvůli tomu, že ti lidé nevstřebají tyto informace, tak potom třeba nejdou k volbám, nebo tam jdou a volí nějaké ty hlavnoproudé strany. A tyto strany zase udržují tento systém, kvůli kterému ti lidé musí makat 12 hodin a živí tady ty exekutorské mafie a takhle, takže se to celé takhle zacyklí. A my musíme ten kruh přetnout a právě dodávat lidem ty informace o tom, jakým způsobem probíhá v podstatě ta globální politika, to řízení sociálních systémů, protože ono sice za začátku je to těžké, ale musíme aspoň zatím pomalu zvedat to procento lidí ve společnosti, kteří znají tyto principy, kteří vědí o tom vlastně, co se tady děje, jakým způsobem je s lidmi manipulováno a kteří mají nějaké ty základní znalosti. Ty jsi třeba mluvil o těch fosilních palivech. Já jakožto přírodovědec to zkoumám jako docela do hloubky a na jednu stranu závislost na fosilních palivech není to ideální ani pro nás, ani pro tu planetu, ale z praktických zkušeností, co se teďka děje, tak je to zase jiný problém, že vlastně ideologicky se
překotně zbrkle zbavovat fosilních paliv a snažit se nahnat tu energii ze všeho možného, tak pro přírodu má většinou mnohem horší důsledky, než u těch fosilních paliv zatím zůstat. Takže to je zase vytloukání klínu klínem. Spíš jde o to, ať už je to třeba teďka ta biomasa, ta, já nevím, řepka do pohonných hmot, což zaprvé ničí krajinu, nebo kukuřice do bioplynek. No. Destruktivní technologie, které působí další splošťování přírody. Ty větrníky zabíjejí ptáky, ty větrníky potom zničit, recyklovat, taky není levná záležitost. Ty pole se solárama, jo, příroda nebyla designovaná pro to, aby tam ležely pole se solárama. Já tam už mám určitý pohled ve smyslu dekád, případně století. Jo. Ono tohle neuspěje a přijde ještě něco jiného, já se domnívám, jo, protože ani jedna z těch cest není trvale udržitelná, jo, ani fosilní paliva, ani ty zdroje, které nám jsou prezentovány jako záchrana. Jo, ale chápu, že to lidstvo prostě prochází nějakou sebereflexí a stejně jako válka na Ukrajině v podstatě už skončila určitým nevyhnutným výsledkem, tak ty nevyhnutné výsledky se budou dostavovat i v energetice a ekonomii. Jo? A nemyslím si, že to má být nějaká katastrofa, ale prostě něco se ukáže, ta cesta se najde. Jo? V tomhle jsem optimista. Ten můj bod se týkal toho, že se neříká pravda, že se neříká celá pravda. On to už někdy v roce 2014 pronesl veřejně maďarský prezident Orbán, když řekl, že v současné Evropě se neříká pravda. Bylo takové pro mě až jako filozofické sdělení. A já jsem optimista i proto, protože si myslím, že ono v podstatě stačí, aby ta pravda říkat začala. A potom už půjde, aby se prostě lidé domluvili, aby se našli dobrá řešení. Takže z mého hlediska není všechno ztraceno. No tak samozřejmě je nutné mluvit pravdu, o to se taky snažíme v tomto pořadu, ale jde o to, aby lidé dokázali tu pravdu rozeznat, protože pokud je vlastně společnost konceptuálně negramotná a je vychována v takové metodologii, kdy upřednostňuje lež před pravdou, to je právě to řízení na první prioritě, takzvaně ten světonázor, tak potom můžeš říkat lidem pravdu, jak chceš, a většina z nich té pravdě neuvěří a budou dál žít ve lži. Takže je potřeba vlastně měnit to myšlení těch lidí, aby skutečně měli tu metodologii takovou, aby dokázali rozpoznávat tu pravdu o té lži. A mluvíš tady o tom, že to dopadne dobře, že přijde změna k lepšímu. Já v to taky doufám, ale nebude to jednoduché a nepřijde to jenom tak. Já to tady často říkám tady v pořadu konceptuálně, že to, jestli to v téhle společnosti dopadne dobře nebo ne, to záleží jenom na nás, protože spousta lidí tady čeká na nějakého mesiáše, který se snese z hůry a všechno vyřeší, ale tím mesiášem musíme být my sami a čím větší procento lidí ve společnosti bude zaprvé se chovat mravně, bude mít určitou morálku, bude se chovat podle svého svědomí. A za druhé, čím větší procento společnosti bude mít určité znalosti, právě tu metodologii řízení, aby dokázali odhalit ty manipulativní techniky, aby dokázali odhalit pravdu od lži, tak čím větší procento takových lidí bude, tak tím větší je šance, že to tady dopadne dobře. Z mého hlediska se na planetě děje pořád to samé. Už hodně dlouho. Lidé jsou, jací jsou, a nelze jim to mít za zlé, protože člověk se nerodí jako homo politicus. Žiju na severní Moravě, v Olomouckém kraji, v Šumperku. Začínám jednou nohou žít i ve Zlínském kraji, poblíž Rožnova.
A moje zkušenost je taková, že s kýmkoliv se potkám, tak ti lidé vědí. A mám tím na mysli i řemeslníky a tady běžný jako dělný lid, jo, tak jim tě jenom hlásím, že na Moravě ta situace možná vypadá trochu jinak, než v hlavním městě nebo ve středočeském kraji. A máš pravdu s tou obecnou mravností, že ona je řešením, protože dokud se neděje její rozkvět, tak tady se mohou střídat jakékoliv systémy. Ale v podstatě to bude ve výsledku stále stejné. Jo? Na stranu druhou přiznávám, že ten systém se docela pilně snaží, aby to zůstalo stále stejné, aby k rozkvětu mravnosti nedošlo, aby svědomí nenabilo vrchu. Vidíme, že ta mediální produkce, seriály a tak dál, působí velký chaos a rozklad. Kdybych na tom měl spatřovat něco pozitivního, takže o to větší vítězství je, když se někdo probere, když to někdo prohlédne, když se někomu podaří se narovnat. A je pravda, že takových vítězství zažíváme, no, myslím si, že ne dost, ale poměrně hodně, že myslím si, že přibývá, zejména od doby covidu přibývá takových těch lidí, kteří už to prohlédli a paradoxně i s tím, jak se lidé mají hůře, jak je drahá elektřina, následně všechno, tak to je jeden z mála impulzů, který aspoň některým lidem dokáže jako vnutit to, aby jim začalo v té hlavě trošku šrotovat, aby začali přemýšlet o příčině toho, proč je tak draho. Zatím to asi nestačí, ale doufejme, že takových lidí bude stále více a více. Jinak už tady jsou nějaké dotazy v chatu, nebo respektive nejprve pozdrav od uživatele Fantomas 11, který píše: Tonda je dobrý, je skoro na všech protisystémových médiích celkem na roztrhání. A potom Kutil Šíma píše: Bý den, přeju vám všem hezký večer, budeme mluvit o 11. září. Tak ty už se tady zmiňoval 11. září, ale jestli k tomu chce říct něco podrobnějšího, tak myslím si, že by to bylo tento den asi celkem příznačné. Hele, z mého hlediska ty informace jsou velmi dobře shrnuté v několika krátkých filmech. Těch detailů, oni tam byly takové mraky, takové množství, že v podstatě na co člověk sáhnul, tak se ukázalo, že je ze strany systému podvod. Připomenu, že jako nejdůležitější shledávám to, že nebyly dodnes uvolněny kamerové záznamy ani po 23 letech, protože tam všude byly kamery už tehdy a snímali prostě všechno, takže my ani pořádně nevíme, co narazilo do té budovy Pentagonu ani po 23 letech. No to na to nevíme, jo. Byl nalezen jeden motor, ale jeden motor neodpovídá velkému dopravnímu letadlu, jo. To, co tam se mělo odehrát na tom poli u Pensylvánie, ten čtvrtý let, který měl být unesený a který tam padnul do země, tak to je úplná prapodivnost, protože tam byla vyhrabaná nějaká prostě jáma v zemi, kolem toho rozsypaný nějaký bordel a nám bylo tvrzeno, že tam spadlo dopravní letadlo. Viděl jsem u Honzy Tománka ze Zdravého fóra, kde píše, že hliníkoplastové letadlo prostě způsobilo kolaps železobetonového mrakodrapu poprvé v dějinách, a to dokonce hned dvakrát, a pro jistotu spadnul ještě třetí mrakodrap odpoledne o nějakých 8 hodin později. A pravda je taková, že dodnes to nikomu nepřijde jako divné z těch
neprobuzených lidí, kteří to prostě vytěsnili někam pryč. Ten pád třetího mrakodrapu té budovy Světového obchodního centra číslo 7 je v tom všem nejdůležitější, protože na něj žádné letadlo nespadlo. Oni tam argumentují, že na něj spadly trosky a fall of debris, jo, a v důsledku těch trosek, že se zřítil celý dům, ale je to úplně postavené na hlavu, protože tam byl hlášen kolem 15. hodiny prostě kancelářský požár a ta budova se teda měla zřítit rychlostí volného pádu 17 hodin 20 minut v důsledku kancelářského požáru. Jo. A tyhle věci stojí za to připomínat, protože ta šílenost je absolutní. Jo. To, že nevzlétla žádná stíhačka ten den, protože byly odvolány na nějakém prostě leteckém cvičení z té základny Andrews, celá letka F-15, tak pryč. To, že to třetí a čtvrté letadlo tam dlouhých 20 minut prostě vědělo, že je unesené a nechali ho tam kroužit, dokud někam zase jakože nespadne nebo do něčeho nenarazí. Jo. To ve Spojených státech, které prostě se vyznačují vysokou přítomností armády, policie, těch sekuritizačních služeb, je prakticky nemyslitelné už tehdy prostě před čtvrtstoletím. Myslím si, že to byl Lágy Květvička, kdo to okomentoval, že to třetí letadlo nedoletělo na místo určení, nedokázalo schodit ten mrakodrap VTC-7, ale to nevadí, protože on spadnul sám. A prostě když to vidí to video, jak to padá přímo volným pádem do svého půdorysu, tak ak se zeptáš jakéhokoliv člověka, který o tom má aspoň nějaké znalosti o té technické konstrukci a tak podobně, tak ti řekne, že to prostě musí být řízená demolice, že to ani jinak nejde. Tady jenom Kutil Šíma doplňuje, pozor, dvojčata nebyla železobeton, ale výhradně ocelová, konstrukce byla čistá ocel, což je ale podobné, že prostě s takovýmto způsobem by to spadnout nemohlo. A hlavně to, že v těch troskách byly nalezené nepoškozené pasy tam těch údajných teroristů, no tak to je taková třešnička na dortu. Kutila Šímu, ale upozorním, že z betonu byly vylitý podlahy a ta masa těch podlah byla obrovská, takže když se potom hledal ten prach rozptýlený po Manhattanu, tak on to byl prach z těch betonových sukin. I to, co je vidět prostě v tom zříceném půdorysu. Důležitý je ten objev nanotermitu, prudce hořlavé látky, která podle všeho přeřezala ty nosníky, bez kterých by se to nemohlo zřítit. A ten tým dánského profesora, tuším, Neila Harrise, udělal tu práci natolik důkaznou, že byla ostentativně prostě ignorována. Jo, a do dneška jsou ty PDF-ka k nalezení, kde celý ten rozbor je popsaný, ale nic, prostě nic, s nikým to nehlo. Jo. No tak to je přesně ono, jakmile mají lidé nebo jsou lidé vychováni v takovém světonázoru, že jsou přesvědčeni o tom, že lež je pravda, tak když jim pak ukážeš tu skutečnou pravdu takovou, jaká je, tak oni ji neuvěří, oni tu pravdu naopak budou považovat za lež. A to je důsledek jednak školství, ale obecně i celého toho současného systému a hlavně médií, které právě takto vychovávají lidi, aby pravdu viděli jako lež a obráceně a hlavně, aby neviděli a nezamýšleli se nad tím nejdůležitějším, ať už je to 11. září nebo cokoliv jiného, tak všechno tohle, co se v globální politice děje, tak by si lidé měli pokládat otázku, v čí prospěch se to děje, protože u toho 11. září, tak jednak tady si správně říkal, že to byla záminka vlastně
k invazím USA do těch zemí na Blízkém a Středním východě. A jednak, jak už jsem také dodal já, tak to byla záminka k masivnímu omezování občanských svobod. A to je úkol taky pro naše diváky. Když vidíte něco v médiích nebo jakékoliv kauze, cokoliv se děje, vždycky si pokládejte otázku, v čí prospěch se to děje a co je skutečným cílem. A když vás média něčím straší, tak se zeptejte, proč straší. A jestli dovolíš tomto, tak jenom krátce tady řeknu jeden příklad ze současnosti z minulých dnů, kdy v médiích, a hodně hezky o tom psali na Defensovi, tak v médiích, v různých médiích, proběhly v určité dny prakticky ty samé články o tom, jak česká auta na silnicích strašně kouří a znečišťují veřejné prostranství, jak je to strašné. To byla naprosto koordinovaná akce, kdy to zaplavila všechna média a najednou, pár dnů potom, vláda přišla s tím, že zavádí nějaký nový úřad nebo nějakou instituci, která bude masivně kontrolovat emise, zastavovat auta na silnicích, jestli náhodou nepřekračují nějaké emise a takhle. Takže to úplně klasický příklad. Ta mediální kampaň, která měla za cíl vyvolat strach nebo obecně nějaké emoce a na základě těchto emocí, aby prošel tento krok, který, a nedělejme si iluze, že je to proti těm skutečně čoukajícím autům, když někdo má auto, že to smrdí půl kiláku daleko, to mi vadí taky, ale tohle je další krok k tomu, aby se omezovala naše auta, i taková ta auta, která jsou poměrně čistá, ale ty emisní limity jsou tak nesmyslně přísné, že ani tato auta by neprošla, tak je to další z mnoha postupných kroků k tomu, připravit nás o naše auta, tím o naše mobily a celkově i o naši svobodu. Promiň, že jsem tě do toho tonto takhle skočil, ale... Ne, máš pravdu, že ten záměr, ne, snažíš se veřejnosti vysvětlit, co je ve hře, že to je postupná ztráta dopravních prostředků, kdy auta by tady byly jenom pro prostě horních 10 tisíc skrz nedostupnou cenu, pohonných hmot, tak už to bude elektřina nebo fosilní paliva. Nicméně mezi tím sem Čína posílá obrovské množství aut, jak elektrických, tak na spalovací motory, kterým ten evropský automobilový průmysl není sto čelit. Tím spíš, že sám musí čelit sankcím ze strany Evropské unie za to, že nevyrábí těch elektroaut dost, ale když oni lidé nechtějí kupovat, že jo. Hele, ve hře je určitě i ztráta nemovitostí, ve hře je ztráta nároku na svobodný pohyb. A já jen tak poznamenám, že tenhle plán už je tady ale hodně dlouho. On tady byl už v 80. letech, představ si to, jo, už za komunistů. A tohle si troufám tvrdit proto, že mě to někdy v letech 85 až 87 vyprávěl můj tatínek, který byl funkcionářem Československé strany lidové, pozdější KDU ČSL. A oni měli taky ta prostě ideová školení, která byla většinou ale pod vedením někoho z ústředí komunistické strany. A už tehdy kolem toho roku 87 mi říkal, že komunisti měli plán lidem vyvlastnit, zabavit všechny ty chaty, chalupy a místo toho postavit nějaká zábavná prostě megapole, jako byl ten sovětský pionýrský tábor Artek, protože komunistům vadilo, že lidi prostě jsou o víkendu na chatách a Bůh ví, co tam dělají a nemají je pod kontrolou. A už tehdy prostě za komunismu se vědělo, že jediný způsob, jak z lidí vytáhnout peníze, jsou ty auta. Prostě nasadit tu jejich cenu tak vysoko, aby člověk na to auto musel pracovat prostě 20 let. Jo? A obávám se, že v tomhle směru se toho od té doby příliš nezměnilo. No? No já myslím, že teď to bude ještě horší, protože to je zajímavé, co jsi říkal o tom plánu těch komunistů, ale na druhou stranu tam nakonec zvítězil ten opačný pohled, kdy Gustav Husák, můžeme o něm smýšlet různě, ale určitě to nebyl blbec, on byl hodně vychytralej a on věděl, že aby se lidi nebouřili, tak je potřeba jim dát
relativní materiální dostatek, že on věděl, že lidi jsou nespokojení s režimem, že brblají a takhle, ale že pokud budou mít ty chaty, budou mít aspoň jakžtaž nějaké sociální jistoty, takže budou opravdu jenom brblat po těch hospodách, ale nebudou se více bouřit. A právě proto těm lidem ty chalupy nevzal, ale naopak to v rámci možností podporoval a na jednu stranu zaplepá mu za to, tehdy narostla hodně porodnost, ty Husákovy děti a takhle, o čemž se dneska může nechat jenom zdát. Já se v žádném případě Husáka a tehdejšího režimu nechci zastávat, ale ten současný systém v mnoha ohledech je ještě horší. A právě teď ty nemovitosti, tak se právě o to hraje, kdy už teď začínají první kručky, kdy vláda už teď zvýšila daň z nemovitostí asi na dvoj nebo trojnásobek. A už teď je schváleno v EU, že se za nemovitosti bude platit ta takzvaně uhlíková daň, tam ty emisní povolenky, kdy ty domy, které nejsou v té úplně nejvyšší nebo nejlepší emisní třídě, což tam nejsou skoro žádné, 99% domů je v těch nižších třídách, tak z těchto všech domů by se platily stále vyšší a vyšší a vyšší daně nebo pokuty za to, že vůbec ten člověk si dovolí vlastnit něco takto klimaticky škodlivého. To je zase další důkaz toho, že celá ta klimatická ideologie, že to není vůbec o ochraně přírody, ale jenom právě o okrádání lidí. No a EU má v plánu postupně zvyšovat tyto uhlíkové daně, aby lidé byli pak nuceni se vzdát těchto chát, chalup, ale i jejich rodinných domů. A mimochodem v mém pořadu z Vostra o tom minulý čtvrtek mluvil Vladimír Štěpán, odborník na energetiku a tyto otázky, tak ten říkal právě, že do toho vidí hodně do hloubky a že tady v plánu je vysloveně to, aby třeba se 20 rodin vtěsnalo do jednoho malého bytu, protože nebudou mít na vybranou. Takže tohle tady tak EU chystá a nejenom EU, ale celé ty nadnárodní mafiánské struktury. Takže právě toto musíme vědět a musíme tomu umět čelit, protože pokud tomu nebudeme umět čelit, tak se toto právě stane a tak klesne naši životní úroveň až na úplné minimum. Jinak je tady další dotaz od Miroslava Kvity a ten píše: Zdravím, jak se díváte na snahy bývalých loutek kritizovat současnost, přitom je to výsledek jejich předchozí činnosti? No, nevím úplně s jistotou, koho má Miroslav na mysli, ale někdy mi přijde ne úplně vhodné například od bývalého premiéra Topolánka, jak prostě komentuje dění, protože on byl toho všeho součástí. Jsou bývalí politici, kteří si hodně uvědomují a zůstávají prostě v určitém jako tichu a závětří a je to, domnívám se, jako víc přiměřené pro jejich status. Jo, narážím tím na jeho nástupce Petra Nečase. Hele, dáváme prostor dotazům, ale ty jsi zvednul silný témata. Honzo, mně se zdá, že k tomu schudnutí dojde. Jo, a že životní úroveň se skutečně sníží a že to byl i ten plán a ten záměr a jim se daří ho naplnit. Já z toho nejsem zase až tak konsternovaný, protože pamatuju dobu, kdy toho lidé měli mnohem méně a také jsme žili. Více jsme si vážili vzdělání, kultury, koncertů. Vážili jsme si všeho, co máme. A i rozumím tomu, že pokud nás na planetě prostě má být těch 8, 9, časem asi 10 miliard, tak to množství spotřeby se skutečně zvyšuje. A jak udržet celou ekonomiku, jak udržet, aby lidé dostávali peníze za něco, když jejich činnost je často prostě umělá, nesmyslná, umělá zaměstnanost a tak dále, jo. Já uznávám, že jako lidstvo čelíme jako výzvám, které tady dříve nebyly, přesně v téhle podobě. A do toho vidíme, ale že se tu skutečně dějí významné snahy o omezení lidských svobod.
Ta osobní uhlíková daň byla předznamenána tím COVID pasem a tou digitální identitou. Ale co se jim v tomhle směru podaří, nepodaří, těžko říct. Na stranu druhou já si umím představit, aby se jim to celé rozpadlo, aby to ztratilo podporu, aby to ztratilo energii, aby lidi cítili, že to nechtějí dělat a že to je celý vlastně špatně. Jo? Jinými slovy, to heslo na naší prezidentské standardě, totiž, že pravda zvítězí, to heslo je správné. Ona se pravda nakonec vždycky prosadí, protože vidíme i v dějinách, že ten vývoj se nedá zastavit a že lidé si řeknou svoje. Viděli jsme to v souvislosti s francouzskou revolucí 1789. Viděli jsme to v souvislosti s prosazením požadavků levice na bezplatné školství, bezplatné zdravotnictví, prosazení osobních práv, osobních svobod. A tyhle věci se nedají tak snadno jako vygumovat, vyzmizíkovat, předstírat, že tady nebyly. Jo? Ono samozřejmě v lidské mysli je určitá touha po svobodě a takové to, ale bohužel je to často přebité právě tím mediálním šumem a celkově tím vnucováním a toho, že na lidské svobodě nezáleží. Třeba Benjamin Franklin tehdy řekl takovou památnou větu, že kdo se vzdá své svobody, aby získal bezpečí, ten se nezaslouží ani svobodu, ani bezpečí a ztratí obojí. A je to, právě jsme o tom mluvili ohledně toho 11. září, kdy lidé, pokud jsou vystrašeni, tak si nechají omezit svobodu. Krásně, když je nějaký teroristický útok, tak je krásně vidět, jak lidé pak snáze přijímají všechna ta omezení svobody, všechno to špiclování, já nevím, co všechno ještě odposlechy a takhle, protože ten systém jim nalhává, to je pro vaše bezpečí, my to děláme pro vás, a proto je potřeba přemýšlet s chladnou hlavou a je nutné právě tyto mechanismy, tyto principy lidem vysvětlovat, aby co nejvíce lidí přemýšlelo s chladnou hlavou, protože ten systém se neustále bude pokoušet dělat takovéto útoky, ať už na naši svobodu, na naši mobilitu, na naše peněženky, všechny tyhle uhlíkové daně, zákazy aut a takhle. A oni vypouští takové pokusné balónky. To je takový princip, o němž často mluvím, kdy oni vypustí do médií nějaký nápad, a zkouší nebo sledují tu odezvu lidí. A když se lidé opravdu masově začnou bouřit, tak oni si řeknou, aha, tak ještě nenazrál čas, ještě musíme pokračovat v mediální masáži a zpracovávat ty lidi a třeba za rok zkusíme znova, jestli ti lidé už jsou zpracovaní. A právě proto je potřeba ozývat se. Kdykoliv se něco takového stane, masově se ozývat, protože tím můžeme ne úplně zastavit ten systém a ty šílenosti, ale aspoň hrát o čas. A teďka se to hodně dobře povedlo ohledně těch aut. Tak se to povedlo v eurovolbách, protože právě lidi už začínají chápat, že EU se snaží vzít lidem auta. No a dopadlo to tak, že ta strana motoristů dostala 10%. Já na jednu stranu jim nevěřím, že to myslí vážně. Myslím si, že Filip Turek je jenom loutka těch, co stojí v pozadí za ním, že to jsou tak nějaké ty mafiánské struktury. Nicméně už to, že každý desátý člověk hlasoval pro stranu, která v podstatě jediný program měla zachování spalovacích motorů a podporu motoristů a takhle, tak už to je signálem toho, že ta společnost je naladěná takhle a už to, že ti lidé volili takhle a že naopak piráti, kteří nejvíc prosazují ten Green Deal a tyhle šílenosti, tak ti úplně spadli, tak tím se nám podařilo zpomalit tyhle ty šílenosti, zpomalit všechnu tuhletu agendu odebírání nebo zakazování aut a tak podobně. Takže je znát, že to děláme dobře, nebo alespoň ten základ děláme dobře, že má smysl pokračovat. A z toho samého důvodu je nutné přijít i k těm krajským a senátním volbám a aspoň podpořit ty kandidáty, kteří pokud je možnost volit takové, kteří skutečně jdou proti tomu, tak pochopitelně volit, nebo pokud taková možnost není, pokud je to větší a menší zlo, tak volit aspoň ty, kdo mluví proti tomu, protože tím aspoň trochu zpomalíme k jejich plány, ale to je jenom ten krok A. Musíme taky udělat ten krok B a vymyslet nějakou
koncepci a prosadit tady koncepci svrchovaného nezávislého národního státu, který bude schopný nejenom zpomalovat ty šílené agendy a hrát o čas, ale přímo i prosazovat svoji vlastní politiku, což dneska tady bohužel není. Dneska tady v politice sedí bohužel lidé asi z většiny nebo skoro všichni, kteří hájí zájmy cizáků, cizích mocností, cizích mafiánů, ale absolutně ignorují naše národní zájmy. Mnoho témat si zvednul, díky ti za to. Můj dojem je, že pro veřejnost ta svoboda není zas tak důležitá, jak to může navenek vypadat. Konkrétně v českých zemích jsme si té svobody za posledních 500 let moc neužili. A pro veřejnost se mi zdá, že je hodně důležité bezpečí a dostatek. Protože lidé se mi nezdají být až tak komplikovaní, že by je ta touha po svobodě hnala a motivovala taky. Konec konců i socialistický tábor se morálně rozložil ne kvůli nedostatku svobody, ale kvůli nedostatku spotřebního zboží, připomínám. Jo? Ale, ty všechny možné volby snad svůj smysl ještě ukážou, protože viděli jsme v sousedních spolkových zemích Německa, totiž Sasku a Durinsku, že AfD se tam dostala na první místo, což jsme tušili, že k tomu jednoho dne dojde. Za sebe tam mám taky otázky, prostě jestli AfD taky není v podstatě infikovaná řízenou opozicí a jestli se tam nerozeběhnou procesy na její diskreditaci, což myslím si, že je velmi snadné. Takže já už tam mám určitou skutečně jako únavu po těch dekádách, kdy vidím tu stále dokola se vracející marnost. Jo? Proto jsem se i vtáhnul z té politické alternativy a tu proměnu podporuju z jiných stran, jakkoliv si vážím vás všech, kteří jste v politické alternativě zůstali a o cokoliv se snažíte. Ono je to hodně těžké. Já to vidím z první řady, kdy já jsem místopředsedou politické strany Národní demokracie a my vlastně 10 let se tady snažíme o změnu systému, kdy vlastně kandidujeme většinou ne sami, ale v nějaké koalici s dalšími stranami, které to vidí podobně. A nikam jsme se zatím nedostali jako ve smyslu nějakých koryt a takhle, to bohužel jsme neuspěli, ale aspoň nějaké dílčí úspěchy máme, že určitá témata, která jsme prosazovali na začátku skoro jako jediní, tak jsme dokázali vlastně dostat do té veřejné diskuze, do toho veřejného prostoru, kdy ono je takové, když máme třeba procento ve volbách, ale potom nějaké velké strany po dalších volbách sledují i nás, tu naši kampaň, ta naše témata a vidí, že lidé jdou za tím, že je to zajímá, že skutečně vybíráme ta témata, která lidi zajímají, která jdou takto na dřeň. No a tak ta témata ty velké strany převezmou do svých kampaní, takže samozřejmě ti lidé pak volí zase ty velké strany, my zase klesneme, ale zase už to, že jsme tato témata dostali do té veřejné debaty před těma volbama, tak už to je určitý úspěch. Jiná věc je, že zase ty velké strany před volbami mluví rozumně ale, a vyzdvihují tato témata, ale po volbách z velké části zase zradí, takže zase jsme tam, kde jsme byli. To je také potřeba rozetnout takovýto začarovaný kruh, aby zejména lidé u voleb se rozhodovali ne podle slov, ale podle činu. Najít si u těch lidí, co kandidují, jejich minulost, ideálně pokud už byli v nějaké funkci, tak jak hlasovali a podle toho se rozhodovat. A to je také nutné lidem vysvětlovat, protože i v těch eurovolbách, jak už jsem zmínil, tak hodně uspěly takové ty strany, které mluví hezky, mluví alternativně, protisystémově, ale jejich lidé, jejich politici, kteří už byli v nějakých funkcích,
tak často zrazovali národní zájmy a vlastně jednali a hlasovali úplně opačně, než jak teď mluví. Jinak tady v chatu je další dotaz od Jardy Štípka. Hezký večer, co myslíte, vnutí nám novou pandemii opičích pupínků? No, myslím, že jsou rozehrány dvě linie jakéhosi respiračního onemocnění, které se tu ukazovalo v uplynulém roce jako černý kašel. Média tam opět zkoušela sehrát nějakou roli, ale myslím si, že veřejnost je vůči tomu otupělá, podobně jako veřejnost ve finále otupěla proti těm teroristickým útokům, jo, že už se dělo prostě všechno možné. A lidem už to bylo jedno. To tu bylo zase prostě každý týden. Na stranu druhou v Německu lidem nebyla lhostejná ta ztráta bezpečí, zejména ve večerních a nočních hodinách i v malých městech skrze násilnost těch takzvaných nových Evropanů, pocházejících z jiných států světa. A i to stálo za tím úspěchem té AFD, která možná, že to zase přešvihne na úplně opačnou stranu, jak kdysi prorocky pronesl Vladimír Špidla v rozhovorech Václava Moravce, když řekl, no tak dejme tomu, že za nějakých 15-20 let se Německo a Švédsko stanou znovu fašistické. Jo? Já se za sebe domnívám, že celá ta hra je postavená přesně takhle, aby se to kyvadlo zase vyhouplo na opačnou stranu a nemám z toho radost, protože ty říkám, tyjo, my z toho snad nikdy nevylezem, víš? Ona ta podpora takových těch nacistických tendencí, ono už to docela běží, hlavně v souvislosti s Ukrajinou, i když si nemyslím, že zrovna AFD přijme něco takového. Já si myslím, že u AFD a podobných stran je to spíš jenom taková mediální nálepka, která je má očernit, i když samozřejmě se nedá vyloučit, že tajné služby se budou snažit tam infiltrovat nějaké takovéhle nacistické věci, jako to často dělají u stran, i tady třeba v České republice, tak tam je naprosto jasné, že BISka se snaží právě vnutit nějaké nacistické myšlenky těm menším národoveckým stranám a takhle zdiskreditovat. To samozřejmě na alternativě ví každý, že je to tady prolezlé BISku a takovýmihle, ale to je taky, nakolik ty lidé v těch stranách nebo obecně v těchto iniciativách budou schopni tomu čelit, nakolik budou znát ty principy, ty nekalé praktiky těch tajných služeb a budou tomu čelit. A pokud ano, pokud tomu dokážou čelit, pokud tomu dokážou zabránit, tak si myslím, že je takové strany jako AFD, takže nesklouznou k tomuto a že mohou, jako, neříkám, že to tak určitě bude, ale je to určitá naděje, že mohou přinést zásadní systémovou změnu. A zajímavé je, že v tom Německu tak se ty volební výsledky docela liší, že v tom bývalém západním Německu, tak tam je AFD druhá, třetí nejsilnější, tam má kolem těch 15%, ale v tom bývalém východním Německu, tam právě dekabely ty volby, tak má přes 30% a je tam první, nebo v tom Sasku byla těsně druhá, ale to jenom proto, že tam vyhrála CDU, která ve svém čele v Sasku má člověka, který svojí retorikou v podstatě víc by seděl také do té AFD, takže jasné, že to východní Německo bývalé, že je stále takové napůl odtržené, hlavně tou masovou statistikou. A tady se dostáváme k té otázce vlastně toho budoucího vývoje v Evropě kolem nás, kdy tady vidíme, že se ze západní Evropy stává v podstatě islámský chalífát. Zatímco my tady v tom území, dejme tomu Vyšegrád, částečně Rakousku, to je tak napůl, a případně ty další státy typu Srbska, tak si jakžtaž držíme ještě ten zdravý rozum a určitě tady bude takové zajímavě globálně politické dění. Vidíme, že tady zejména Viktor Orbán se dostává
až na tu nadnárodní úroveň a snaží se tady, aby Maďarsko mělo v tomto systému, v tomto bloku států co nejlepší postavení. Jak ty to vnímáš? Myslíš si, že třeba v rámci Visegrádu nebo toho Rakouska a okolí, že může vzniknout nějaký blok států, který může nám tady do budoucna zajistit lepší podmínky, anebo myslíš, že tady to dopadne nějakým jiným způsobem? Já i skrz tu svoji profesi astrologa se někdy asi tvářím jako vševěd a dlouho jsem operoval s různými modely, které mohou nastat. Dlouho jsem říkal, že je pravděpodobné roztržení Evropské unie na dva celky. Východ-západ, jo? Kde ale Česká republika budeme pravděpodobně sehrávat roli určitého středu. A víš, co jsem opatrný, protože tu funkci, kterou v uplynulých 30 letech sehrával Brusel, obávám se, že by do budoucna mohla sehrávat Praha. Na jednu stranu by to byl úkol vnešený, protože myslím, že bychom to sehráli jinak, než jak to sehráli Belgičané. Ale obávám se, že by si to vybralo svoji velkou daň. Jo, ale můj osobní pocit je, že se Praha stane středem Evropy, ale tím pádem nebude snadné zachovat ten její český kolorit. No, bylo by to zajímavé, Praha středem Evropy a ono tomu tak bylo za Karla IV. Nebo potom za Rudolfa II. Se skutečně Praha stala takovým střediskem Evropy, ale teď, když si vezmu tu situaci, no zejména v Praze i ty volební výsledky, tak to nějak nevypadá, že by tam statisticky většina lidí byla natolik konceptuálně gramotných, aby tady dokázala zajistit Prahu jakožto centrum nějakého většího bloku států. No ale uvidíme, ono možná je všechno. Je pravda, že v Praze jsou takové tradice až jako okultní. Samozřejmě i tam jáma Maharalu a celé to dění v minulosti tam bylo velice, velice zajímavé a myslím si, že takový ten okultismus, taková ta esoterika, tak ta se v České republice a zejména v Praze drží neustále i třeba v takovém tom ústním podání, takže určitý potenciál tady je, bych zatím bohužel nevyužitý. Jinak připojil se Tomáš Němec, který píše, přišel jsem asi pozdě, tak tady zdarec, hnedka dávám palec, tak vítám našeho stálého diváka a posluchače. A potom divák pod přezdívkou Trafika tady píše, co říkáte na to, že Geert Wilders po výhře ve volbách v Nizozemsku otočil a zradil své voliče? Mně tam pravděpodobně něco uniklo. To dění kolem Geerta Wilderse jsem nesledoval, ale nějakým způsobem pokládám za velmi pravděpodobné, že jakmile někdo z alternativy získá tu takzvaně vládní odpovědnost, tak tu svoji rétoriku změní, protože najednou má dočinění prostě se všemi občany, se všemi národy, se všemi prostě proudy v rámci společnosti a musí mezi nima nějak vyvažovat. Nedělám si iluze o tom, že politici jsou vydíráni. Viděli jsme to u Mariny Le Pen, která při prvním prezidentském vítězství Emmanuela Macrona měla zvítězit, měla našlápnuto k výhře a při druhé televizní debatě všechny svoje šance spálila, prostě počínala si úplně jako nesmyslně. A moje domněnka je, že jí tam bylo prostě vyhrožováno. Jo? A tohle jsou faktory, které se nám zvenčí těžko posuzují, jo? Protože těch politiků, kteří už přišli o život nebo na které byl atentát zmařen,
ono není úplně nejmíň, ať už za poslední dvě dekády nebo za uplynulé století. V českých zemích taková tradice naštěstí není až tolik přítomná, ale víš ty, co každý z nás má nějaké blízké, nějaké rodinné příslušníky a my do té míry obávám se, že žijeme ve zločinném systému, který si nebere servítky a proto mně se nechce fungování, počínání toho, koho na špičkových místech až do té míry posuzovat, protože v podstatě všichni jsme oběti systému. I ten Petr Fiala je oběť systému prostě a jakou cenu zaplatí za to své současné působení, tu nechci domýšlet ani navrhovat, ale jsem schopen lidského soucitu a lítosti, jo, to, že byl prostě vybrán, aby se stal tím fíkovým listem, jakým byl předtím Petr Nečas, to, že změnil prostě rétoriku, vizáž. Hele, jasně, je to i jeho rozhodnutí, mohl říct, kluci, já do toho nejdu, ale vidíme, jak se rozhodl, že ano. No je pravda, že já bych na něco takového neměl žaludek a už to, že Petr Fiala na něco takového má žaludek a on je sice hloupý, ale není až tak hloupý, aby nevěděl o tom, co jeho vláda dělá, takže už to ukazuje jeho mravní výši, jestli vůbec se o tom dá takto mluvit. A ty si tady řekl jednu důležitou věc, že na ty politiky je vyvíjen obrovský nátlak, že tady ti kmotři a ty nadnárodní mafie se snaží, aby všichni politici šli v určitém jejich vymezeném řečišti, v určitém vymezeném koridoru, aby se pohybovali, aby nějaké drobnosti dělali třeba podle sebe, ale tu základní, že bych, protinárodní koncepci, tak aby dodržovali na 100%, a jakmile to nedělají, tak potom nastane to, co ty říkáš. Ale na druhou stranu je pravda, že šikovný politik dokáže manévrovat. Třeba takový Viktor Orbán, ten manévrovat umí, a za prvé, politici, pokud chce politik jít do těch vyšších sfér, do sněmovny, do vlády a tak dále, tak by měl umět za prvé se vyznat v té globální politice a nacházet tam taková ta okna možností, která se otevírají, a za druhé by je měl umět využít a za třetí by měl umět tak šikovně manévrovat, aby ustál ty útoky toho nadnárodního řízení, i když je to velice, velice těžké, ale Orbánovi to jakž takž jde a Orbán už má takovou sílu a to nadnárodní řízení je tolik zoufalé, že myslím, že to bylo v minulém díle pořadu konceptuálně, o tom mluvil Jaroslav Tichý, že i mnozí ti nadnárodní kmotři už Orbána využívají jako svého v podstatě diplomata, protože oni mají už takovou nouzi na ty šikovné lidi, že i jeho služby takto využívají s kým, že jako de facto odměnu mu nechají o něco větší volnost v tom Maďarsku a o něco větší míru suverenity pro to Maďarsko. A jeden hodně hezký příklad něčeho podobného je, když vznikalo Československo, kdy my jsme tehdy dlouhé desítky let předtím jsme, nebo bylo v našem zájmu vlastně mít větší samostatnost nebo se úplně osamostatnit od Rakouska-Uherska. A právě to bylo i v zájmu těch nadnárodních elit, protože oni chtěli v určité chvíli odstavit Rakousko-Uhersko od moci a vlastně rozbořit tu monarchii. Takže oni cíleně podporovali právě takovéto snahy a právě ono se tehdy otevřelo to okno možností pro nás. Jejich cílem bylo rozbořit Rakousko-Uhersko, naším cílem bylo mít samostatný stát. No a tím se tyto dva cíle potkaly a my jsme částečně využili jejich sílu k tomu, abychom získali Československo. A teďka probíhá něco podobného, kdy určitá část té nadnárodní mafie se snaží oslabit USA a oslabit tyhle ty nadnárodní vlivy, které dneska mají hlavní řídící vliv tady u nás. A opět toho můžeme využít, pokud tady do naší politiky dostaneme šikovné lidi, kteří za prvé jsou z té alternativy, jsou to skuteční vlastenci, a za druhé jsou natolik šikovní a natolik se umí pohybovat v té globální politice, tak dokáží využít i toto okno možností k tomu, aby
Třeba ne hned, ale aby postupně, postupným manévrováním zvyšovali zdrojovou stabilitu a následně i suverenitu České republiky a postupně nás dovedli k nezávislosti. A já vím, že je to hodně těžké. Je to běh na hodně dlouhou trať a je to těžké i proto, že dneska v té politice takoví lidé nejsou. Poslední takový byl Zeman, kterého sice v rozvědcech nemusím, ale uměl se pohybovat v té globální politice a aspoň nějaký malý díl suverenity nám získával. Zatímco ten, co tam sedí teď, tak to je úplná nula. Ale prostě musíme vyzdvihovat takové lidi a dostávat je do politiky, abychom postupnými kručky mohli manévrovat a získávat více té suverenity. Honzo, já ti to trochu zkomplikuju. Viktor Orbán si může dovolit takhle sebevědomou politiku díky tomu, že se těší obrovské podpoře a krytí z Izraele a od židovské lobby, se vznikem Československa a s první republikou to byl plus minus podobný příběh. Hele, s žádným jiným politikem se Viktor Orbán nesetkává tak často jako s izraelským premiérem Netanyahu. Jo? Když to zadáš prostě Orbán Netanyahu, tak na tebe vypadnou prostě tisíce fotek a článků a už zase a ten přiletěl. Tam přiletěl, protože i židovský stát potřebuje ústupovou cestu. Jednoduše z toho hlediska, z toho důvodu, že pro ten židovský establishment je Izrael už málo. Oni si to vyzkoušeli, od roku 1948 získali zpět tu takzvaně svatou zemi, ale během těch 70 let si uvědomili, že je to danajský dar, že není o co stát a v posledním roce dělají všechny kroky pro to, aby mohli nastolit druhou diasporu, takzvanou královskou diasporu a mohli se rozprsknout po celém světě, zejména v prostoru Ukrajiny a právě zemí Vyšegrádské čtyřky, kde Maďarsko sehrává ústřední roli. Nicméně Praha, Vídeň a Varšava v tomto také pilně pádluje. Jo, domnívám se, že tento scénář je na spadnutí, protože ta loňská operace na nejvýš podivná ze 7. října toho byla pretextem, jo, aby Izrael ztratil svou zemi, aby ji získali Palestinci i s masivní světovou podporou, ať už prostě Číny, anebo demokratické strany ve Spojených státech, establishmentu v západní Evropě a tak dále. Jo? Hele, ten, kdo využil nejlépe okno příležitosti, bylo z mého hlediska Finsko okolo roku 1920, když Finsko, které bylo de facto pod kontrolou Ruska, po vypuknutí říjnové revoluce v Rusku, bylo najednou uvolněno, protože Lenin neměl kapacitu řešit úplně všechno a tímto způsobem poprvé v historii vzniklo samostatné Finsko, protože předtím si Finsko dělili Švédové a později Rusové. Jo? A Finsko se stalo jednou z nejpříjemnějších zemí na světě s vynikajícím vzdělávacím systémem, s velice příjemnou kulturou života, životní úrovní. A za sebe chci tímhle směrem upozornit, protože Finové si počínali poměrně tiše a nenápadně. Během studené války masově profitovali z toho, že celé to uzavření biznisu mezi západním světem a
sociálně socialistickým táborem, zajišťovali oni ten převoz zboží mezi Ruskem a sovětskými státy na západ a mohutně z toho prostě čerpali na provizí. Takže já toto zmiňuji, protože těch scénářů existuje více, je kým se inspirovat. My vidíme, že nejsme tvrdí hráči, vidíme, že nejsme respektováni, vidíme, že jsme nesmírně pohodová země, ve které se cítí velmi dobře Rusové i Američani. A soukromě se domnívám, že s námi už nějaké plány do budoucna jsou, takže ta představa suverénní národní politiky je sympatická, obdivuhodná. Za sebe ji nepředpokládám za úplně realistickou. No tak o tom, jestli to bude realistické nebo ne, tak to záleží hlavně na nás, jestli, nebo nejenom na nás dvou, ale obecně na naší společnosti, protože my máme potenciál si tu nezávislost vydobít. Dokonce i Valery Pěkin, který je hodně skeptický, co se týče státnosti těch malých států, tak vlastně uvedl, že pokud má stát aspoň 10 milionů obyvatel, tak se může stát suverénním, což my jsme tak na hraně, takže bychom mohli, ale opravdu my hodně rychle ztrácíme tu suverenitu. Hodně smutně se to projevilo, třeba když byl odstraněn pomník maršála Koněva, což byla ukázka toho, že jsme ztratili suverenitu na té takzvané druhé prioritě řízení, vlastně ty historické souvislosti a ta chronologie. A samozřejmě bude potřeba po kouskách tu suverenitu zase získat. Jak jsi mluvil o tom Izraeli, tam je taky zajímavé poukázat na jednu věc, že když vzniknul stát Izrael v těch 40. letech, tak jaký to mělo cíl, nebo ono těch cílů bylo víc, ale když si to tak vezmeš, tak od té doby až doteď tam téměř neustále zuří válka. Izrael a Palestína proti sobě válčí. Podle mě právě to byl ten cíl, protože vytvořit židovský stát v místě osídleném Palestinci, z velké části navíc muslimskými Palestinci, tak to, ten, kdo tohleto naplánoval a schválil, tak musel vědět, že tím vytvoří základ pro neustávající dlouholetý spor. A to si myslím, že právě bylo i cílem vytvořit tam takovýto sud střelného prachu, který neustále bude doutnat a který bude přiživovat všechny tyhle ty válečnické tendence. A když někdo říká, že no, když si tam přece byl židovský stát, tak se tam naskěhovali, je to správné, no tak ať si zkusí takový lidé představit, že by potomci Keltů po celém světě se dali dohromady, zabrali celou Českou republiku s tím, že před těmi dvěma nebo kolika tisíce lety tady žili Keltové. Takže když už měl vzniknout židovský stát, tak někde úplně jinde. A řešení tohoto problému bude hodně těžké a myslím si, že jako jenom tak se to mírově nevyřeší. A já v tomhle to nejsem ani na jedné straně. Já chápu ty obyčejné lidi v Palestině, kteří tam prostě žili stovky, tisíce let a najednou je tam začali okupovat Izraelci. Ale chápu i obyčejné lidi z Izraele, kteří se tam sestěhovali z celého světa v dobré víře, že tam bude ta jejich země zaslíbená a pak tam musí čelit takovým útokům. A chyba nespočívá v obyčejných lidech ani na jedné, ani na druhé straně, ale právě v těch kmotrech a mafiánech, kdo rozhodli, že stát Izrael bude tam, kde je. Takže tady si myslím, že jediné možné řešení je buď Izraelce nebo Palestince přeskěhovat někam jinam. A v minulých pořadech taky o tom byly nějaké zmínky, že jsou dvě různé koncepce. Jedna koncepce přeskěhovat Izrael, druhá koncepce přeskěhovat Palestinu. A právě ta Ukrajina může v jakékoliv z těchto koncepcí hrát důležitou roli, protože velké oblasti na Ukrajině kolem té válečné fronty jsou docela dost vysídlené. Takže až se to tam bude obnovovat po tom, co skončí ta válka, tak právě jsou možnosti právě takovým způsobem to znovu zabydlet. Ale otázka, která z těch koncepcí tam nakonec zvítězí, ty jsi tady mluvil o tom, že se plánuje to za vlastně zabydlit těmi lidmi z Izraele, tak uvidíme, co tam nakonec, jak to nakonec dopadne.
Já se domnívám, že jak Vladimír Zelenský, tak Vladimír Putin pracují v téhle linii. I to jmenování Vladimíra Putina bylo proběhlo za silné asistence důležitých postav toho židovského mainstreamu v tehdejším Rusku, ať už šlo o Borise Berezovského, Berela Lazara a další. Ale tohle jsou věci, se kterýma je prostě dobré jako počítat. Jo? Že ti, kteří jsou velmi dobří ve vztazích a v obchodech, tak ti jsou prostě o krok napřed. Já tam zase vidím tu svou určitou ezoterickou linii v tom, že Izrael je pro mě pokračováním starého Sumeru a starý Sumer byla řídící civilizace planety, jo, která nalajnovala prostě co a jak bude, a tohle v podstatě pořád běží dál. Připomenu, že do Izraele se ti obyvatelé se stěhovali především a převážně z území východní Evropy, Polska, Běloruska, Maďarska, v návaznosti na to, že původní ti bibličtí židé, které známe ze Starého a Nového zákona, nejsem si jist, jestli ti se spíš nerozpustili v té skupině, které dnes říkáme Palestinci, jinými slovy, jestli ti bibličtí židé nejsou právě ti, na které padají ty bomby v Gaze. A ty, které považujeme za židovský národ, jsou ve skutečnosti lidé, kteří prošli masovou konverzí chazarského kaganátu někdy kolem roku 860. Je to doložená věc. Není to pohádka, není to mýtus, jakkoliv to židovský mainstream usilovně popírá i na Wikipedii, ale ta historie mluví jasnou řečí. Doporučím překrásnou knihu Hedvábné stezky britského historika chorvatského původu Petra Frankopana, který je šéfem katedry byzantských studií na univerzitě v Oxfordu, který právě tuto konverzi konfesně nevyhraněného chazarského království, říkalo se tehdy Kaganát, na židovské náboženství dokládá, jelikož oni byli pod velkým tlakem kyjevské Rusy ze severu a pod velkým tlakem abásovského kalifátu, dnešní Irák, z jihu. To byla taková zajímavá historická exkurze. A ty jsi říkal, že Sumer vlastně tady nalajnoval tu globální politiku. Zajímavé je, že třeba podle té koncepce obecné bezpečnosti, tak tam se vlastně mluví v tom samém o Egyptě, že to byl Egypt, kdo nalajnoval tu politiku. Takže tam se to trochu liší, kdo byl tím strujcem, že podle nich to zase byla ta egyptská řídící elita, ti kněží, ti hierofanté, ale zase je třeba možné, že to původně bylo v Sumeru, že se pak přestěhovali do Egypta, nebo že v Egyptě byla nějaká jejich výkonná periferie, ale každopádně bez ohledu na to, kdo to tehdy spunktoval, tak tady jasně vidíme prostě tu globální politiku, ty procesy řízení společnosti. Třeba v tom Izraeli, tam bych se zastavil, mluvil si o tom říjnovém útoku, když tehdy když tehdy z Palestiny přiletly ty rakety na ten Izrael a způsobily škody, mě na tom zarazila jedna věc, že Mossad a další izraelské ty tajné služby a podobné, ty jsou velice výkonné a přišlo mi hodně divné, že by nevěděli předem o tom, že se chystá takovýto útok, a skoro mi až přijde, jestli to není tak, že oni o tom věděli předem, ale schválně dělali jako, že to nevidí a nechali ten útok provést, aby pak měli záminku zase o to více zaútočit na Palestinu.
Honzo, všechno tomu nahrává. On tam proběhl i podobný ten takzvaný insider trading, kdy akciový pohyb zpětně ukázal, že byli lidé, kteří o tom věděli, je to samozřejmě připisováno Palestincům, podobně jako ten insider trading před 11. zářím byl připisován teroristům, jakože oni prodali desítky milionů akcí leteckých společností, což samozřejmě nesmysl, aby na tom zbohatli, tehdy to byl velmi pěkný vývar. A i na základě toho já se domnívám, že ten pád Izraele je takto koncipovaný s tím, že to, o co ta izraelská náboženská elita usiluje, to je takzvaný druhý holokaust, který by přinesl definitivní zboštění celého toho izraelského příběhu. Je to hodně divoké, to, co říkám, ale v odkazu těch čelních rabínů, jako byl rabín Jakobson, a jsou to dohledatelné promluvy, tahle linka uvažování je jasně přítomná, takže to není nějaká jako škaredá pomluva. A není to něco, co bych izraelské veřejnosti přál, protože je zjevné podle těch masových demonstrací, že izraelská veřejnost má skutečně plné zuby toho, co Netanyahu s podporou těch nábožensky fundovaných stran provádí, protože běžní lidé v Izraeli vědí, že toto nemůže skončit dobře. Jo, ale opět tady vidíme, že náboženství, jakkoliv je to mizející fenomén, a já jako bývalý katolický duchovní prostě respektuju ten smysl, který náboženství věřícím lidem dává, ale chtěl jsem poznamenat, že opět tady vidíme to, že náboženství může mít v těch svých spasitelských představách i roli jinou než pozitivní. A tady, jak jsem mluvil o tom holokaustu, ono se to může zdát jako protimluv, že by Židé prosazovali něco takového, ale musíme si uvědomit, že jsou ty běžní řadoví Židé a potom jsou ty sionisté, ty kmotři a podobní, kteří mají ty obyčejné Židy jenom jako figurky na šachovnici, takže ono tohle to vůbec není vyloučené. Jinak je tady jeden dotaz, přesunul bych se teďka z Izraele zase zpátky do České republiky a týká se to i té politiky Evropské unie a takhle, kdy Ivana Babková píše: Pražské Vinohrady jsou poloprázdné. Na koho asi čekají volné byty? Já to nedovedu komentovat zasvěceně, protože s Vinohrady nemám tolik dočinění. Donedávna jsme se ženou žili v pražských Dejvicích, což je analogická čtvrť, ale že by Dejvice byly poloprázdné, to jsem si nevšiml v Činžáku, ve kterém jsme žili, ulici Národní obrany přímo proti budově posádkového velitelství Praha. Bylo vidět, že je plná obsazenost a že ty ceny nájmu prostě jsou vysoké, těžko dostupné, ale ti kupci prostě, ti noví nájemníci prostě, že se vždycky najdou. Jo? Takže tady si netroufnu tvrdit, že by tady byl nějaký prostě plán nebo nějaký připravený scénář. Hele, na adresu Prahy, my jsme toho vyslovili už hodně, tak chápu, že Ivanka zareagovala, ale zachytil jsem v chatu s dovolením tu otázku od Pedra Herrery, co si Antonín myslí o podpoře Kamaly Harris od Vladimíra Putina. Tak to můžeš rovnou odpovědět. To dovolí, zkusím to zodpovědět. Já se Putinovi vůbec nedivím, že se takto vyjádřil, protože ty roky, kdy
v Bílém domě úřadoval Joe Biden, byly pro Rusko roky zaslíbené, protože ta válka na Ukrajině Rusku pomohla potvrdit tu svoji roli garanta světového bezpečnostního systému a Trump by v tomhle byl pro Rusy pravděpodobně složitější spoluhráč, jakkoliv je to paradoxní, protože Donald Trump nesmírně usiloval o přátelství a spojenectví s Vladimírem Putinem i s celým tím svým okruhem spolupracovníků, s generálem Michaelem Flynnem, kterému se jistá konverzace se zástupcem ruského velvyslanectví v New Yorku nakonec stala osudnou, ale na Putinově místě bych absolutně podporoval Kamalu Harris, protože Kamala Harris je zárukou nekompetentního řízení, slabého řízení, geopolitických chyb, které Rusům otevírají obrovský mocenský prostor, nejenom v jejich zeměpisném prostoru, ale vůbec i na planetě, prostě směrem do Afriky, Latinské Ameriky a jihovýchodní Asie. Takže i za mě je Kamala Harris jasná volba. No tak je pravda. A myslím, že to byl Pavel Krejčí, kdo tady v mém pořadu, nebo v našem tady pořadu konceptuálně řekl, že zatímco Joe Biden je tak hloupý, protože je starý a senilní, tak Kamala Harrisová, tak ta je, ta sice není tak stará, tak senilní, ale je hloupá i tak. Je to v podstatě taková americká verze Danuše Nerudové. Ono je to takhle, co se stane, když vyhraje Trump nebo Harrisova. Trump je určitě kompetentnější, ale je to vlastně on za Trumpem stojí takové ty, ta část těch globálních elit nebo těch mafiánských elit takzvaných, že která chce spíše postupné odepisování USA, postupné oslabování v podstatě toho světového četníka, který se z USA stal a postupné oslabování toho nadnárodního řízení právě ze strany USA. A dá se očekávat, že pokud bude zvolen Trump, tak tento proces bude probíhat, ale pomalu, řízeně, bez nějakých větších krveprolití. Zatímco pokud bude zvolena Kamala Harrisová, tak tam se naopak bude snažit udržet tu moc toho deep stateu, té americké takzvaně státní elity a bude se snažit právě, aby USA i nadále válčili v celém světě, okrádali celý svět a tak podobně, ale právě tím, že bude takto nekompetentní, tak to dopadne i pro USA asi ještě hůře a asi zhůře i pro nás. Celkově si myslím, že to může vytvořit tak nepředvídatelné prostředí, že mohou říct to takové karamboly, které potom odneseme i my, takže já bych z tohohle pohledu byl radši pro toho Trumpa, ale na jednu stranu se Putinovi nedivím, že podpořil Harrisovu, protože Trump by pro něj byl aspoň částečně rovnocenný protivník, zatímco Harrisová ta oproti Putinovi by byla opravdu výrazně slabší. Ono vítězství Ruska v tom probíhajícím konfliktu s Ukrajinou je na spadnutí. A ta autorita Ruska se tímto způsobem v tom takzvaně třetím světě posílila do té míry, že Západ už nebude vnímán jako garant kolektivní bezpečnosti. Pravděpodobně i zakázky na americké zbraně se stanou méně žádané, ať už jde o tanky nebo letectvo. A tímto způsobem můžeme čekat, že ten proces i toho chudnutí kolektivního západu bude dále probíhat. Jestli to pro země třetího světa bude znamenat větší bezpečí, protože bude
méně bombardování, méně těch válek, které jsme zažili. Afghánistán, Libie, Irák a tak dále, tak z tohohle hlediska je srozumitelné, že velká část světové populace zklamaná tím konceptem Pax Americana bude toužebně vyhlížet po takovém systému světového řízení, který by nabízel větší perspektivu spolupráce a participace na kolektivním rozhodování. Na tom taky něco je, protože ten Pax Americana, to je v podstatě založené na tom, že je tady jedna mocnost USA, ten globální světový četník a podřízené státy kolem nich. A ono, když si to tak vezmeš, tak pro ty takzvané elity v USA, tak oni nedělají rozdíl nebo nevidí rozdíl mezi na jedné straně Texasem, Aljaškou, Nevadou a na druhé straně Českou republikou, Polskem, Ukrajinou. Prostě obojí jsou pro ně státy nebo nějaké územní celky podřízené té jejich jurisdikci, tomu jejich řízení. No a právě to je potřeba tady zastavit, protože naši politici pořád více a více mi přijde, že podlézají právě tomu nadnárodnímu řízení z USA, místo toho, aby manévrovali a snažili se tomu aspoň trochu zabránit. Ale právě podle mě, ať už to dopadne jakkoliv, ať už vyhraje Trump nebo Harrisová, tak toto řízení bude slábnout. Trump, ten bude cíleně odpoutávat USA od toho řízení těchto všech států a Harrisová, ta bude se snažit toto řízení udržet, jenomže bude tak hloupá, neschopná, že naopak se to obrátí proti ní. A další věc, kterou často říkám tady v pořadu konceptuálně, že když byl sametový puč v roce 89, nebo jak já říkám, sametová taškařice, tak tehdy to bylo vyvrcholení toho, jak vlastně ten východní blok, jak ten Sovětský svaz ztrácel moc, tím, jak vlastně od smrti Stalina, tak celý ten východní blok jel jenom setrvačností na volnoběh a Chruščov, Brežněv a nedej bože Gorbačov, tak už nedokázali přinést žádnou koncepci rozvoje a byla otázka času, kdy se to tam zhroutí. A tady často nadáváme, že potom, co se to zhroutilo, tak se tady dostala k moci Havel a ta jeho sebranka. No jo, jenomže ono není divu, ona to byla jediná struktura, která byla schopná tady převzít moc. Takže my tedy nadáváme, že tam byli zrovna oni, ale ono nebylo na výběr. A když se tady předávala ta moc, když jsme se dostali z té východní do té západní sféry vlivu, tak právě tito kolem Havla tak byli vybráni, protože byli jediní, tak aby tady převzali moc. A bohužel, protože byli jediní, tak právě oni jim ta moc padla do ruku a oni jediné, co udělali, je to, že se navázali zase na to západní řízení, absolutně rezignovali na jakoukoliv snahu o vybudování státní suverenity a nezávislosti a v podstatě, a je to vidět na takových jako jeden náš nejmenovaný soudruh generál P. Resident, že ti samí, kdo tehdy podlézali východu a nenáviděli západ, tak jenom se otočili jako krouhvičky a začali podlézat západu a nenávidět východ. A ono teďka může se stát něco podobného, kdy to západní řízení postupně slábne, časem může zeslábnout úplně a vznikne tady mocenské vákuum. A pochopitelně někdo se toho pokusí využít, ať už to bude Čína nebo kdokoliv jiný. Ale my tady v první řadě musíme vybudovat jednak nějakou koncepci řízení, ale potom i ty řídící struktury. Najít odborníky a i odborníky nejenom na jednotlivé oblasti zdravotnictví, školství, životní prostředí, ale i takové odborníky, takové manažery, kteří tady dokáží převzít tu moc, protože pochopitelně až se bude blížit nějaká změna systému, tak ten systém si zase udělá nějakou tu svoji falešnou opozici, která tady bude vystupovat jako nějaká alternativa, která se pak nabídne, že převezme moc. Naším úkolem bude takovéto snahy odhalit a vytvořit tady vlastní řídící struktury, které pak budou schopné tu moc převzít, až tady nastane mocenské vákuum a které na rozdíl od
těch, jako byly tehdy to havlistické občanské fórum a Chátra 77 a tohle, tak na rozdíl od nich budou schopni a ochotni tady manévrovat tak, abychom se stali nezávislým suverénním státem. Jestli bys tomu něco doplnil? Já se domnívám, že to mocenské vákuum tady nikdy nebylo. Ta snaha o suverénní národní politiku se částečně dělá skrze osobu našeho ministra zahraničních věcí Jiřího Dienstbiera, který si zaslouží dodatečné docenění, jelikož on tam neměl to jednoznačné jít na ruku Američanům, Němcům. Prosím tě, ten tlak, úchop finanční, všechny ty páky, které nám ti západní partneři předvedli v té době, oni byli tak masivní, že ti chlapi to nemohli zahrát líp. Prostě, jo, mohli být připravený a tak dále. A já se domnívám, že těmi čekateli na ten příští svap jsou jednoduše lidé kolem hnutí ANO, Andreje Babiše a SPD Tomia Okamury. Můžeme si o nich myslet cokoliv, ale jim ta moc s nejvyšší pravděpodobností spadne do klína. Nicméně oni budou potřebovat tolik lidí na tu obslužnost státu, že určitě v té době budou hledat i ve vodách, jaká je strana Adama Bartoše a tebe, protože jak SPD sama prostě příležitostně pouští informace, pro každého bude práce a funkcí dost. Jo? Já to neříkám z toho titulu, že bych se na takovou funkci těšil, protože jsem spokojený, že se mi podařilo vrátit se do duchovní alternativy a v tom prostředí prostě astrologie jsem našel prostě smysl jako i pro svůj život, jo. Ale hele, buď v tomhle v klidu, prostě dějiny se děly a vždycky se dít budou a trochu se pokoušíš o nemožné, ale ta tvá snaha je mi sympatická, no. No ono, jestli to, co já říkám, to jestli bude nebo nebude nemožné, no tak to záleží na tom, no hlavně na nás všech, co pro to uděláme, protože, jak už jsem říkal, tady spousta lidí čeká na nějakého mesiáše, ale musíme si uvědomit, že když se nepomůžeme my sami, když my sami tady nepodnítíme takovéto podhoubí té změny, tak ta změna nikdy nepřijde. To je právě to, co tady lidé bohužel moc nevnímají a neuvědomují si. Ale každopádně uvidíme, jak to dopadne. Ty jsi tady mluvil o tom, že ANO a SPD jsou připraveni převzít moc, tak možná ještě v rámci současného systému po těch příštích volbách, ale zrovna u SPD, nevím, já to sleduju docela podrobně, to dění v SPD a okolo nich, a přijde mi, že moc konceptuálně gramotní nejsou, že tam naopak jdou docela z kopce. Co se týče té spolupráce, já jsem teďka jednal s SPD o spolupráci do krajských voleb na Plzeňsku. Dočkal jsem se absolutního odmítnutí, že s národní demokracií za žádnou cenu, jsou to extrémisté a takhle. Tak nakonec jdeme do Plzeňského kraje pod svojí vlastní kandidátkou Čistý a bezpečný kraj, což je koalice právě národní demokracie a několika menších neparlamentních stran. Ale no, takhle, po tomhle si nějak nedělám iluze, že by SPD byla schopná a ochotná nějak spolupracovat, ale každopádně teďka vidíme takovou věc, když už jsme u té naší politiky, SPD stále více a více měkne a jakoby se rozplizává. Teďka částečně se může zdát, že naopak tvrdne těmi plakáty, které jsou velice marketingově povedené, ale to je jenom pozlátko, to je jenom na zakrytí té skutečnosti.
Například Radim Fiala nedávno prohlásil, že SPD odstupuje od té myšlenky vystoupení z EU, což by měl být jinak naprostý základ. Ale naopak hnutí ANO, tak vlastně tvrdne, když to tak řeknu, hnutí ANO teďka, ono začínalo jako úplný liberálové, teďka se stále více a více blíží k tomu nacionalismu, vstoupili do té frakce Patrioti v Evropském parlamentu, kde jsou spolu s Lepenkou a Wildersem a Rakouskými svobodnými a dalšími. Na jednu stranu ani tak moc s těm politikům nevěřím. Ono, když vidíme, jak hlasují, tak jsou spíše takový zdrženlivý, jako ne úplně nic moc, ale na druhou stranu určitý posun tam je a určitá i konceptuální gramotnost už tam roste, takže na to bych možná sázel spíš, i když já si myslím, že pokud by přišla skutečná systémová změna, nejenom změna politické mapy po volbách, ale systémová, takže si myslím, že ani to hnutí ANO v tomto nebude stačit. A že je potřeba tady vybudovat ještě nějaké jiné struktury, které pak budou schopné tady udělat nějaké ještě odvážnější změny, než jaký by se odvážilo hnutí ANO. Jinak tady v chatu přibývají dotazy, tak jenom ohledně těch Vinohrad, jenom krátce tady píše Richard Tomeček, že Pražské Vinohrady prodala nějaká Čardochová, jaká pak asi, italské mafii, která vyhnala výši nájmu většinu původního obyvatelstva, a Miroslav Kvita k tomu, kdo by tam byl dosídlen, tak píše, stačí vzpomenout, co podepsal pan Vykulený. Asi tím myslí ten migrační pakt, který podepsal Vít Rakušan, takže tohle asi taky napovídá, koho chtějí obsadit do těch bytů, a ono už teď to začíná, já když jdu pro Kecany, když jsem třeba roznášel letáky, tak za ten poslední rok, dva, tři, na těch poštovních schránkách kolik přibylo jmen těch ukrajinských. To opravdu už jsou to jednotky procent, už to hodně stoupá a rok od roku více a více, takže jako ti Ukrajinci, ti už tady vytváří statisticky významnou menšinu, a něco podobného právě Rakušan se snaží tady udělat i s těmi přistěhovalci, s těmi krimigranty z těch zemí Blízkého východu a podobných. No, dlužno ale říct, že oni byli pod velkým tlakem Ursuly von der Leyenové a celého toho plánu na tu redistribuci migrantů, takže oni tomu odolat mohli těžko, protože by nastoupili páky a na to oni nemají prostě sílu. Vidíme, že Unie hrozí v současnosti Slovensku odnětím kompletních eurofondů ve výši 2,5 miliardy euro ročně v reakci na to, že Ficova vláda zrušila onu speciální prokuraturu, která byla ale do velké míry spojená s politickou opozicí. Jinými slovy, Brusel je velice tvrdý hráč, sáhli si na to konec konců i Britové po těsně odhlasovaném Brexitu. Oni zjistili, že se z Unie v podstatě odejít nedá. Jo, i ta pas tím severním Irskem a proudem prostě zboží a osob, která tam zůstala jako zachována. On to tady skutečně bude muset proběhnout ještě nějaký jako hlubší a širší proces, protože za mě SPD není zárukou a nadějí vůbec ničeho, stejně jako hnutí ANO, ale i ten osamělý boj pěti stran, jako je národní demokracie, není cestou k tomu výsledku. Jo? Mně se líbí, že každý dělá svoji práci. SPD pronesl Rada národní obnovy Martin Koller, že to je strana, která měla za úkol odfiltrovat nespokojené hlasy, nabalovat na sebe nějakou zdánlivou rezistenci, jednoduše proto, aby ten
odpor a nespokojenost byly svedené do nějakého kanálu. Jo? Jak je to doopravdy, nevím, ale nemohu vyloučit, že se v tomhle Martin Kolér nemýlí. Ono je těžké to, co děláš ty, chtít, aby najednou lidé jako prozřeli a aby jich bylo hodně, když vidíš, že dlouhodobý volební výsledek je někde kolem prostě 0,5%, 1%. Na co jsem vsadil já, je rozvíjení lidskosti, protože lidé budou mít vždycky nějaké názory, nějaké politické preference, ale za mě je sympatické, pokud si lidé udrží, případně budou rozvíjet lidskost, to znamená schopnost soucitu, schopnost pomáhání, schopnost pochopení. Konec konců původně jsem studoval na katolického kněze, takže k těm kvalitám, které tady prezentoval Kristus svého času, myslím, že je v pořádku, pokud se pokouším vracet nějakou svoji vlastní cestou. Ale ona i ta tvoje cesta rozhodně má pozitivní vliv, protože, jak už jsem říkal, je nutné tady, aby nastala nějaká systémová změna, tak zaprvé zvyšovat tu gramotnost lidí v těch řídících procesech, aby lidé věděli, co se na nich chystá, aby dokázali odhalovat všechny ty možné mediální kampaně, vyvolávání strachu a takhle. Ale neméně důležité je i to druhé, aby lidé jednali podle svého svědomí, aby se zlepšila celkově morálka ve společnosti, aby lidé pochopili, že všechno, co dělají, se obrátí vlastně k ním. Pokud dělají něco špatného, tak se to obrátí proti ním, ať už v tomto životě nebo v některém příštím, a že prostě ta karma existuje, aby podle toho začali jednat. A naprosto s tebou souhlasím, že to je velice důležitý bod, protože pouze pokud se i tento bod podaří tady uskutečnit, tak je možné tady vytvořit takovéto podhoubí, takové té opravdu slušné české společnosti, která se bude schopná postavit pak proti všem těm nekalostem, které tam přicházejí, ať už z Evropské unie nebo odkudkoliv odinut. Jinak tady v chatu Tonda Klouda Sít nám posílá 100 korun, takže velice, velice děkujeme. A píše k tomu: parlamentní strany jsou k ničemu, je třeba jiného systému, ten současný je k ničemu, díky. A to je přesně to, o čem mluvím, změnit celý systém, nejenom nějaké personální změny v politice, ale celý systém, a k tomu je nutné, jak říkám, zvýšit morálku ve společnosti a zvýšit úroveň znalostí, vědomostí a takovou tu konceptuální gramotnost, protože pokud se tohleto nestane, tak ten systém změnit nemůžeme. Každopádně už tady mluvíme spolu skoro 2 hodiny, ale stále neklesá sledovanost, takže si myslím, že lidem se to vlíbilo i takhle celé ty 2 hodiny. Nicméně ty 2 hodiny jsou takové optimum, které tady v našem pořadu konceptuálně upřednostňujeme, takže už bych, jestli nemáš něco na srdci hodně důležitého, ne, tak už bych se s tebou pomalu rozloučil, ale nechám tě... Kompliment. Honzo, ty jsi jediný, se kterým se ti podařilo mluvit se mnou 2 hodiny, protože pro mě hodina je normálně moc. Mluvil jsem onehdy s Jardou Grinwaldem 1,5 hodiny a cítil jsem, že už je to hodně, ale souvisí to s tím, že spolu mluvíme poprvé. Určitě poděkuju tobě, poděkuju Petrovi, který se stará o celé zázemí toho studia, a popřeju zdar, jak se říkalo, v životě osobním i pracovním, jak tobě, tak posluchačům. To samé přeju i tobě, hlavně ty jsi říkal, že bydlíš teďka v Šumperku, tak ti přeju, aby si přežil tu povodeň. Má to být, já hodně sleduju to počasí a opravdu to, co teď ty modely se víceméně shodují, tak to asi bude hodně drsné a budou tam hodně velké škody. Možná to bude horší než 97. Tak přeju tobě i lidem ve tvém okolí, ať to tam přežijou. A o ničem nevím, zatím si nic nepřipouštím. Možná mi něco nedochází.
nedokážu na to vůbec odpovědět, prosím No tě. tak hlavně se na to připrav, protože ono je hezké si to nepřipouštět, ale důležité je a nejenom teďka ohledně té povodně, ale i ohledně té globální politiky a ohledně té EU je potřeba vidět věci neskresleně takové, jaké jsou, protože pouze to je první krok k tomu, abychom pak mohli na to nějak reagovat, připravit se na to a nějakým způsobem aspoň ve tvém případě tam snížit ty škody, takže opravdu ti přeju, jak to tam nějak přežiješ. A i tobě, i všem našim divákům přeju, ať přežijí všechny ty šílenosti a spíš, jak se podaří odvrátit všechny ty šílenosti, které se teďka na nás chystají z Evropské unie. Každopádně tobě, Tondo, ještě jednou moc a moc díky za to, že jsi tady vydržel mluvit ty 2 hodiny. Myslím si, že zase i pro ty naše diváky to bylo velice přínosné, že zase tu skutečnost viděli z jiného úhlu pohledu, že zase nový host do toho přines trošku čerstvý vítr a doufám, že tě tady v pořadu konceptuálně nevidí naposledy. Přeju krásnou dobrou noc a ještě jednou děkuji za pozvání. Tobě taky krásnou dobrou noc a zase někdy na viděnou. Pokud to sledujete živě, tak zítra, tedy ve čtvrtek 12. září, poběží můj pořad z Vostra s Janem Sedláčkem. Poběží to tady také na YouTube Svobodné televize, tak se na to také můžete podívat. Budu mluvit asi hlavně o krajských a senátních volbách, což je i pro mě velké téma, protože na Plzeňsku kandiduji, jak už jsem zmínil, v krajských volbách za koalici Čistý a bezpečný kraj, ale chci to tam rozvést v takových širších souvislostech. A závěrem, ať už to sledujete živě nebo ze záznamu, tak prosím vás, posílejte odkaz na tento pořad i svým přátelům, svým známým, protože, jak jsem zmínil, tak máme tady shadow ban na YouTube. Nedostává se to tolika lidem, je to cíleně blokované. Tak nám prosím pomozte tuto blokádu trochu překonat. Pokud to sledujete živě, tak nevím, jestli tento odkaz bude aktivní nebo ne. Možná, že to na tom kanále Svobodná televize bude nahrané znova z jiného odkazu dnes večer, tak se když tak podívejte, na jakém odkazu to tam bude. A doporučuji sdílet nejenom odkaz na YouTube, ale také jsme na Odyssey, což je podobná platforma jako YouTube, ale svobodná, bez cenzury, takže doporučuji to sdílet i odtamtud. A kromě toho, všechny pořady Svobodné televize najdete, tady to běží pode mnou, na svobodnatelevize.info. Tam doporučuji tuto stránku sledovat. Je to tam bez cenzury, bez reklam. Můžete tam všechny pořady sledovat svobodně. Každopádně ještě jednou moc díky za to, že jste to vydrželi sledovat ty 2 hodiny a budu se na vás těšit, ať už u zítřejšího pořadu z Vostra nebo potom u některého dalšího dílu pořadu konceptuálně. Mějte se hezky. Pokud jste z Moravy nebo z východních Čech, tak přežijte ve zdraví tu povodeň. A hlavně myslete s otevřenou hlavou. Hezký večer vám všem.